Co se nám stalo? Nevím. Poslední, co si pamatuju, je... Marv. A ještě je vůbec. A pak jsem se ocitl tady. A ty si něco pamatuješ? Co to? Počkej. Třeba se nám někdo snaží něco sdělit. No jak myslíš? Klauni. No jo. Máte nade vše rádi Nintendo a video hry. Teď se ale chci hrát já. A postavu pro mojí hru jste vy tři. Máte jedinou minutu na záchranu vašeho kamaráda. Stačí tomu jediné. Najít a zničit Nintendo DS, ukryté v koupelně. Vidím vše, co právě děláte. Proto se mě nepokoušejte oklamat. Dokažte, že vaše láska k handheld. Prý nás vidí. Někde tady musí být ukrytá kamera. A? Támhle je. Jak ji zničit? Tak to by bylo. Ona vám vůbec nepomůže. Stejně vás pořád alespoň slyším. Zničte Nintendo DS, nebo Klauni zemře. Co budeme dělat? Já bych ho zničil. Přece neobětujeme našeho nejlepšího přítele. Ne, to ne. Já to nedokážu. Musí být jiná možnost. Se mnou nepočítej. Taky mi bude chybět. Na těch záběrech z PSP mi bylo něco povědomé. Myslím, že vím, kde Klauni drží. Pojď rychle. Mám ještě 10 vteřin. Myslím, že to je tady. Klauni. Co, já ti nerozumím? Je mi to strašně líto, já ti nerozumím. Pozor, přijdu za tebou, ohledni se. Je to strašně líto, ale pořád ti nerozumím. Pozor, je přímo za tebou. Já ti dám štít po nás zničit DS-ko. Co si zač ty pacholku? Já ti ukážu! Co si zač ty pacholku? Vám vůbec nepomůže. Stejně vás pořád alespoň slyší. Zničte Nintendo DS. Pokud mě zemře.
Co to? Počkej. Pane, a ještě vůbec. No? Nemáš náhodou řízení? Jsou fůry, kolem. Musel svět. Apríl. Ale potěšil se mě. Dát desku přednost před klauni, tomu já říkám hrdinství. Ale nech toho, to by udělal každý. Ne, pro mě jsi opravdu hrdina. Nebál se případných následků.